Krásné ráno všem. Dneska bych se s vámi chtěl podělit o tři jednoduché tipy, jak zlepšit vaše zažívání a zároveň zlepšit i naše zdraví. První tip je zůstat u jednoduchosti. Když se podíváme na většinu tradičních receptů, tak nalezneme, že ty recepty jsou většinou jednoduché. Nedělej to tak, jak se to snažil dělat kočička s pejskem, kdy vařili dort a dávali tam spoustu svých oblíbených ingrediencí, protože si řekli, že když splácí dohromady všechno, co mají rádi, tak z toho vznikne něco lepšího. Ano, naše tělo si s tím poradí, naše tělo je mocné, naše tělo si poradí ze vším, ale to neznamená, že je to něco, co bychom měli dělat. To neznamená, že je to pro to naše tělo optimální. Takhle to vlastně v té naší přirozenosti, ne, v té podstatě to nefunguje. My u nás naopak, čím jednodušší je ta strava, čím jednodušší je ta potrava pro to naše tělo, tím jednodušší je i to trávení a vlastně i ten náš život, i ta lehkost, i to naše bytí. Druhý tip, jak zlepšit celkově to naše trávení, tak je dodržovat určité pořadí. Jenom si pamatujte jednoduchý tip, že jsou tady věci, které se tráví rychleji, hlavně ovoce, zelenina. Čím víc ta strava má vody, tím rychleji projde tím naším traktem a čím méně vody má, nebo čím složitější skupenství má, tím déle se s tím tělo bude vlastně vypořádat. Takže třeba nějaké maso bude rozkládat, bude to štěpit na jednotlivé aminokyseliny a bude to v tom těle šíleně dlouho. Já jsem třeba celý život jsme byli zvyklí na to jíst meloun jako zákusek, meloun až po jídle. Ale vlastně tohle je úplně největší nesmysl, jíst prostě ovoce po nějakém hlavním chodu, zvlášť když jíme takhle nějaké vařené jídlo, které je složitější na trávení. Pak třeba, když ještě jíme maso, ale nemusí to být ani maso, můžou to být nějaká strava, která kde převládají tuky nebo bílkoviny nějakého rostlinného původu. Tak tady ta strava taky zatěžuje ten náš organismus daleko více, jak čerstvé ovoce nebo zelenina. Třetí tip je samotná kombinace toho jídla. Čím na čistší nebo přirozenější stravu jsme zvyklí, tím více vnímáme, jak to na nás působí ta strava. Takže když nejsme zvyklí třeba jíst nějakou živou stravu, ale jsme zvyklí jíst všechno možné, tak my ani nevnímáme vlastně to, že určitá nějaká kombinace té stravy v nás vyvolá něco, co není úplně správné. Meloun bychom neměli kombinovat s něčím dalším, protože je to vlastně ta potrava, která se tráví úplně nejrychleji. Protože přirozeně je zvláštní jíst sladké ovoce s kyselým. Nevím, jestli vám to chutná, protože v dnešní době se hodně hraje na to, že mícháme nějaké nezvyklé kombinace, kdy vlastně chceme v tom jídle tam mít spoustu tady těch podnětů, tady tu chuť, kterou nazýváme umami, kdy vlastně mícháme hlavně cukr, sůl a pak nějaké další ingredience, aby jsme vlastně pozbudili všechny ty chemické reakce a aby nám to začalo víc chutnat. Můžete ale kombinovat to s tou kategorií mezi. Takže třeba sladké s tím polosladkým, to jde, protože to není od sebe zase tak daleko, to má přece jenom k sobě blíže. A zase naopak to kyselé ovoce s tím polosladkým. Co je další vhodná docela kombinace, tak tady tu zeleninu doplnit nějakým tukem, třeba avokádem, když avokádo je taky ovoce, ale můžeme třeba použít nějaký ořichy. A někdo na to dává třeba nějaký zpracovaný olej, ale zpracovaný olej už není tak přirozený, takže určitě bych zůstal u tady těch přirozenějších tuků, vlastně u těch semínek, u těch ořechů nebo u toho avokáda. Tohle by bylo ode mě k té ovocné kombinaci nebo vlastně k té optimální kombinaci toho jídla. A tohle byly ty tři triky, které nám dokáží pomoct vlastně s tím naším trávením a i celkovým tím naším zdravím. Takže zkuste se držet jednoduchosti. Nemíchat víc jak pět ingrediencí. Jakmile to jídlo, které jíte, má více jak pět ingrediencí, už je něco špatně. A nebo jestli to má více jak pět ingrediencí, tak zkuste ho jíst třeba jednou za čas, jednou za týden, nebo jednou za měsíc. Čím méně, tím lépe. Sami ucítíte ten rozdíl. Druhý tip
je dodržovat nějaké pořadí v tom, jak vlastně tu jednotlivou stravu jíte. A začít tím, co se tráví úplně nejsnáze, a pak postupně přijít k tomu, co se tráví hůře, abyste mohli už vlastně to, co se tráví snáze, aby to mohlo projít tím vaším tělem dříve, ještě než se tam uloží to jídlo, co se tráví složitěji. A třetí tip byl dodržovat nějakou kombinaci jídla. Takže když už chcete nějakou bílkovinovou stravu, tak zkuste vynechat škroby a zkuste tady tu myšlenku keto diety, kde vlastně máte jenom ty bílkoviny s nějakým salátem. A když už pak jíte čistěji a jíte třeba jenom ovoce nebo živou stravu, tak se zaměřte na kombinaci, kde máte tady jenom kategorii jednu melounu, že melouny si nekombinuju s něčím dalším. A pak tady máte sladké ovoce, to sladké kombinujte jenom s tím polosladkým. A kyselé můžete zase teda si zkusit s tím polosladkým ovocem, takže třeba nějaké jablko s nějakým pomerančem, a nebo můžete ještě to kyselé nakombinovat třeba s nějakým salátem. A když už máte ten salát, tak se salátem můžete i zkusit nějaké tuky, třeba semínka nebo avokádo. Ale jakmile už jsou tam ty tuky, tak zase se vyhněte tomu ovoci, protože tuky a ovoce nejde moc dohromady. I když vlastně avokádo je ovoce, ale jakmile zkusíte sníst nějakým jiným ovocem, tak sami ucítíte, že se nebudete cítit úplně svý a že to v tom žaludku zase udělá velký zmatek. Děkuji moc za sledování. Doufám, že vám tady ty tři jednoduché tipy zůstanou v hlavě a že je třeba zkusíte příště, až budete jíst, že si všimnete vlastně, že děláte něco, co by se dělat nemělo. A nebo mi třeba dejte vědět nějaké vaše tipy a triky, které vám pomohly takhle v tom vašem, při tom vašem zažívání nebo celkově v tom, jak jste se cítili takhle třeba po jídle. Mějte se krásně a zase někdy na viděnou.